věci, i hračky, i ségra, ty. Ale tady máme pro vás, čerti, na velký hřích. Hrál si s zapalovačem. Pojď do pekla s tím! Já už nebudu hrát, doopravdy, nebudu Bude vám tam přikládat pod kople a hotovo! Děti, patříte, to pro O vás. něm si můžeme hrát jenom my. A jak je to s tím zubařem, to nám pověř. No. Já nebudu brečet, já už doopravdy nebudu brečet. A tobě tam něco dělají, co tě bolí? Jaký žoutky? Nechám se je spravit. Otevřeš pušinku u zubaře? Oni mají takový ty malý kartáčky. Jo. No, Mám to vám nebolí. zpívat básničku? Asi jo. Mareček řekne. Přiblížil se zimníček, Mikuláše bude za Čerta. Čerty jako vloni přijdou mezi nás. To má Čert, já se do pekla nikdo nechce, veď? Zase všichni jsou furt hodní. doma já lidi rád, nemusí se čertů bát. A Martinka nám taky něco poví, nebo Ale za Martinka. Přišla paní vrana, na houbičky hrála. Přišla paní srna, přinesla mu zrna. Přišel pan jelínek, přinesl koš malinek. Přišel pan zajíček, přinesl koš vajíček. Přišla paní liška a zketa miska. A co si víš? Už nebudu zlobit. Já už taky ne. A nebudete No to lhát. musíš říct tady čertovi! Že nebudete lhát. Nebudete zlobit. Mamka nebo tačka třikrát za slepou na topení a jsme tady bez Mikuláše, bez anděla. Jenom čerti. Půjdeš raz, dva, tři do Ze pekla. školy budeš chodit na během Jo, ono to pak bude platit až tak do jara. Jo. Ono si spíš božký žlouky? Ne. Čerti, já nevím. Já bych to nechal ještě do příštího roku. Pokud se to nezlepší, okamžitě do pekla a do pekla. Ne. Takže nelhat, učit se, poslouchat. Žádný zapalovač Jo. a k zubaři chodit. Co mamka? Mamka umí vařit, že bychom si vzali. Ne, jo, umím. Tohle je pro Marečka. Mareček se polepší, protože kdybychom chtěli chodit k zubaři, tak bychom si ty sladkosti museli zase od ní starat si z Mikuláše. Tohle je pro Martinku. Takže ještě jednou slibte. Ale všechno vidíme, Jo, já se Čerti! ale jakmile přijdou bez nás čerti, tak my už jim nemůžeme říct ne. Ti vezmou pytel, hodě a rovnou do pekla. Čerti, koukejte si to tady napsat, kde to je. A dejte sem to. To my to všechno vidíme. Tady je moc hříchů, tady jo, anděli. Já se doopravdy polepšit. Čerti, tady to uvidíme, příští rok musíme, tady. Musíte znova přijít a zkontrolovat Určitě. to. No já si myslím, že se od ní vrátíte i dřív než za rok. Už hodně běháme 350 let, takže to... No, 350 let už chodí po světě. A čerti budou hlídat i u nás na chalupě, za komínem budou činit. No, No, všude Budete jsou. u nás, tak budou tam taky hlídat. Čerti, takže letos necháme to. Děti ještě. odpočinou? Odpočinou, uvidíme příští rok. No určitě. Bohužel. Oni nás uzrou. Zase ten pytel máš prázdnej, čerte. A nebo se polepší. Ale to je polepší, pozor čerte. Buď to uzrál, nebo to polepší. Anděl, viď? Taky? Protože to tady člověk vede, Anděl, vítá nás po Andělku, tak světě. asi jo. Mamka jsou všichni hodní. Já bych To víme, že všichni hodní. Takže čerte. Do pytle neschvaní koní. Tak ještě musíte jít na našeho Vojtíška na Teresku. si máme taky Taky poznamenáno, máte taky se napsaný. chytáme na Taky, něco tak. Večeře. Kdy? Večeře. No, Kolik to lety, tak už to. Čorkal a mlokal. takže krásný večer. A před chvílí ty děti toho borče, to si chtěl sežrat Ochránit to. Teresku z To Vojtíška. se nepočítá. Tak tady se hodí, no. Děkuji,